čeho to všichni šroubujou. No. To právě má velký problém, že to tady v těch krajích bortí. Tak my to máme zšipovaný a ještě to máme zakolíčkovaný ze zhora i ze spoda, těch rohá. No. Tyhle úly včelstvu absolutně stačí na zimu, protože stejně to včelstvo si nevytápí celý prostor úlu. Jo? Nesmí to brát jako lidi, že máme baráky a vytápíme si je. A i kdybychom měli sebe zateplnější barák a nechali otevřené dveře a okna, tak je nám to úly platný. Jo? Že tady mají stejně otevřené ze spoda, česno, takže nemá smysl dělat uteplený úly. Musí se dát pozor v letě, aby byl ten úl zastíněný. Jo? To je spíš horší, právě pohlídat si spíš to léto, když jsou velký parna, aby se to nepřehřívalo. Profouknu to a jde to do auta, no. Je to velice rychlý, no. Když jsem třeba, když jsem to používal, tak jsem jezdil ráno v půl osmí do Včelína a těch tam je 35 asi zhruba a jel jsem s medem domů, já nevím, v jednu, v půl druhý, ve dvě, jo, podle jak to šlo. A vždycky jsem odebíral třeba jenom jeden nástavek, no. Teďka jsem za 3/4 hodiny hotový, jo. A jdu domů, vytáče. Máte tam hříšku? Mám, no. Teďka tam ještě není, teď ještě ji tam nedávám, ale potom při tom prvním braní medu už dávám říšku. Že teďka je taková síla, takový přínos sladiny, že jak jim vlastně mají, to mají přehozený, nahoře mají prázdno, takže okamžitě začnou zalejvat a nandají do každé buňky něco, takže ta matka pomalu nemá kam klást, jo. No, takže se nestane, že by jako lezla nahoru, ale potom už když je po těch řepkách, tak bývají takový třeba týdenní, 14-denní přestávky, jo, kdy není snůžka, tak oni ty včely vlastně ten nektar jako vysuší, zmenší objem, stáhnou ho nahoru, no a matka tam hned vlítne, jo, a měl bych to všude, takže já potom dávám prostě, když beru první med, tak už při té příležitosti dávám říšku. Vždycky, když přinesu vytočený nástavek nebo prázdnej, tak ho dávám dolů, buď jako spodní nebo jako druhej. Do plodiště? No, do plodiště, ten vytočený, jo, aby měl kam klác. A ten, co je pod tou bříškou, vlastně ten profoukám kouřem a nechám ho chvíli otevřený, a ta matka se stáhne níž a hodím ho na bříšku. To je na tuty, že ta matka se nahoru, ano. Když tam... No, tak na tuty. Třeba z těch 36 dvě můžou být nahoře, jo. Jasně. Ano, záleží, jak to chvádá. Ale stačí to pořádně prokouřit, jako jo, nemám čas nechat na no, ona uteče, no. Dělám jednou komoru, já právě vůbec nekrmím cukrem. Jo? Takže já vlastně ten med, co to přetáčím, takže další takový postup je, když vám to řeknu, přetočím ty 4 nástavky, A potom dávám vlastně, teďka jsem tam dával před týdnem první mezistěnky, minulý týden, jo. Takže tu mednou komoru vlastně nazvednu a potom podkládám mezistěny nad plot. Tam nejlíp stavějí, jo. Jak jim přerušíte vlastně ty zásoby medu od plodu, tak oni to honem chtějí opravit, takže tam nejlíp stavějí, jo. Takže tam to dám, uvidíme, jak jsou vytažený, uvidíme, jak budou povytažený ty mezistěnky, jo. Takže tam se dávají mezistěny, no a když je pěkný počasí, tak zhruba po tom týdnu, po 10 dnech můžete dát další a se podstavit. No. No a když potom odbíráme, tak tenhle ten první si já teda beru, protože to je ten z těch ještě jív a z ovocných stromů, ještě než začala ta řepka většinou. No a tam ty mezistěny vlastně pojdou vejš a ten hodný nástavek jim tam nechávám. Jo. To je většinou na té řepce, oni zimujou potom. Že to stuhne, to jim nevadí. Jo, to oni... čtvrtý zimní horní je medná komora. No. Nejhorší je třeba pro včely, když včelař přijde, řekne, tak budu vytáčet a teď to přebere prostě a kde není plot, tak veme všechny medný a nechá tam ten plot jenom holej a ty včely jsou z toho stresovaný, jo, a vadí jim to určitě a je to špatný. No. Tadyhle já, že odeberu jeden nástavek nějakým minutovým úkonem pomalu, tak ty včely ani nevidí, že jim jeden nástavek zmizel. Jo. Ten vytáhnu a dostanou nové a přeházím to a já když chodím točit, tak oni třeba týka, když bude řepka, tak oni mají zaplněný třeba 3 nástavky, jo, a ještě mají samozřejmě obalený plot všude dole, tam je medu. Já si vždycky beru jenom jeden, jo, vždycky vlastně v tom pořadí, takže když přejedu ty šelnice, tak vlastně mám většinou stejný med toho jednoho druhu, jo, a tím, že ty nástavky jsou nízký, tak i ten med celý druhu je, jo. No někdy taky, když je blbá snužka, jako třeba malá, tak vracet vytočené rámky na mřížku, tak někdy taky se může stát, že ten med nebudou nosit, jo. Protože oni začnou stát pod tou mřížkou, to přece je to přepážka taková, jo. Když je ta snužka malá,
tak oni to cpou okolo toho plodu a začnou pod bříškou. Taky se mi to stalo, že narvou dva nástavky plný medu, matku stlačili do jednoho nástavku dolů a nahoře byly tři nástavky prázdné. No. Taky dokážou. No. Proto to právě dělám tak, že ten jeden pod tou bříškou vždycky profoukám a přehodím ho na bříšku. Tím se dostane ten plod a už to funguje. Jo. No tak jsou matky taky, že kladou ve třech rámkách a zakladou to až nahoru. No a oni to pěkně obalejí okolo medem, a, takže to je problém. No, když budete do toho ometat doma tím košťátkem, tak to nevadí, no, ale na to vyfukování to vadí, takže já tu bříšku teďka používám. No. A dáváte, když dáváte nový medníky, tak jenom souše nebo třeba mezi stěnu? Já většinou dávám každý rok jenom mezi stěnky. Jenom mezi stěnky, no. Když paní to vystaví v tom medníku už. Vystaví, no. To za týden se skončí, když je takhle počasí a snužka, tak za týden vám to vytáhnou a hned to zalejou. Prostě ty mezi stěny. No. Dokud je teplo, tak ty včely se o to dílo starají. No a jakmile potom buď dojde k nějakému léčení, nebo začíná být chladno po těch 10 stupňů, tak já prostě přizvednu ty 4 horní nástavky, ty dva vyberu a jdou na zlikvidování. Jo. Takže vlastně mají vždycky jenom loňský a letošní dílo. Jo. Každý rok. A ty očka máte otevřený na všech nástavkách? Přes... Ne, jenom na to, v zimním období jenom předposlední nástavek nahoře. A na jaře a když nosí med? No když, teďka když to přehazuju právě, v tom přehazování těch 4 nástavků, tak odvírám 2 spodní očka. Mám jenom 2 spodní, protože čím to odvedete vyš, tím matka vám se snaží, ona potřebuje u vzduchu plodovat, jo. Takže čím to odvedete vyš, tak tím ji pouštíte jako vejš plodovat, kdyby se jeli bez bříšky. Jo. Třeba Mirek Zelený, ten úplně zrušil očka a včelaří jenom přes spodní česno. A tvrdí, když se to nechcete komplikovat, tak... Tvrdí, no, že jako je to lepší. No. A třeba jako v medníku očka, že by to jako měli blíž ty včely nebo něco? Já potom odbírám jedno ještě, když tam dám tu bříšku, tak jedno to nad tou bříškou odevřu kvůli trubcu, aby mohli ven, jak se vám povlátí na bříšce.